Zastavte se na chvíli a navštivte svět luxusu, kde se historie snoubí s moderní současností. Navštivte Wellness Hotel Alexandria v Luhačovicích. Ideální prostředí pro vaši celkovou harmonii, zdraví a krásu. Svět barev, vůní, rozmanitých chutí a profesionálních služeb pro vaši dokonalost, zábavu a uvolnění. Nemusíte cestovat daleko, abyste se dostali do jiného světa. Zažijte nezapomenutelný víkend v Alexandrii. www.hotelalexandria.cz